další souboje, no a těmi dalšími souboji bude bitva i o tento motocykl a o tuto ceněnou trofej. Než bude ale odstartováno samotné velké finále, tak budeme svědky malého finále. My jsme viděli i Christiana von Brocka, Kenneth Biere, ten už může odpočívat společně s dalšími závodníky, Jesperem Jensenem, který tam byl. No a děvčata se připravují se svými deštníčky na to, aby mohla přijít ke startovacímu zařízení a pozvat jezdce do těch správných drah. My si můžeme říci, že od vnitřní strany oválu v té finálové jízdě bude vyrážet krům rodinné vstupné, no a když se přepočítá na peníze, tak to rodinné vstupné vyjde na celý závodní den levněji než na vtěvaky. Ano, vyjde na 125 korun, vyrazí čtyřčlená rodina, myslím si, při pohledu do toho sektoru, který byl vyčleněn pro tyto vstupenky, že skutečně pardubičtí pořadatelé, které v některých chvílích i zastupují, jsme řeknu rovnou neudělali špatně a jsme hrozně rádi, že tady ta mládež chodí. Ono vůbec v Pardubicích to vstupné během celé sezóny nebylo nějak vysoké. Mládež se mohla chodit na ty rámcové závody zcela zadarmo a myslím si, že to je ta správná sázka do budoucnosti, aby pandové mohli chodit na plochou dráhu a řekněme si dnes na skvělou plochou dráhu a tady už vidíme jezdce se zeleným povlakem, to je Christian Heffenbrock a já nevěřím tomu, že není pod velkým tlakem. Ono jet v finále Zlaté přilby a mít vedle sebe Fredrika Lindgrena, Nicky Pedersena, Andrease Jonssona a Grega Hancocka. Nemyslím si, že není pod tlakem. On samozřejmě se bude snažit udělat všechno pro to, aby dopadl nejlépe, i když kdybych já si měl sadit, tak bych sadil na někoho z dvojice Nicky Pedersen, Greg Hancock. Osobně mému srdci je blížší Greg Hancock, ale kvalita je zřejmě tak trošičku více na straně Nicky Pedersen, ale ono může být všechno úplně jinak. Podcenit nesmíme samozřejmě ani Fredrika Lindgrena, tady vidíme Grega Hancocka. Jeho typická poslední úprava motocyklu ještě na dráze před nájezdem ke startovacímu zařízení a tady je nejdříve u něj připraven Nicky Pedersen, ten si tam hledal stopu, nejprve na té pravé straně své pozice, teď zkouší na levé. On start je alfou a omegou všech motoristických závodů a tady na Zlaté přilbě, když je u startovací pásky seřazeno 6 jezdců, to platí dvojnásob. Takže tady už nervy všech pracují, ale jelikož máme zhruba minutu do startu, tak startmaršál Jaroslav Kocek je relativně v klidu, nikoho nehoní, ale Nicky Pedersen odjíždí od startovacího zařízení, zuřivě gestikuluje na své mechaniky 45 sekund před vypršením limitu pro to, aby se dostal na start. Ještě tam bude poslední úprava jeho motocyklu. Na případnou výměnu už bych si troufl říci, že by příliš času nezbývalo. Respektive to už by ten motocykl musel být na cestě, ale Nicky Pedersen se vrací na svém stroji. Podívejte se na ty jeho trhavé pohyby hlavou. Je vidět, že jeho soustředění je velmi velké. Tady nám na časomíře ubíhají poslední sekundy. Všichni by se měli postavit ke startovacímu zařízení. Jaroslav Kocek už je tam všechny rovná 10 sekund. No, v takové chvíli, kdyby ať už Nicky Pedersen nebo Greg Hancock, kteří tam byli vzadu, zůstali stát a nestihli by se tam dostat, tak by byli vyloučeni, ale zatím jsou všichni u startovacího zařízení, časový limit vypršel a finále 62. ročníku závodu o Zlatou přilbu České republiky mohlo být odstartováno a jde tam dopředu Greg Hancock, jedoucí s červenou přilbou. Nicky Pedersen zatím na druhém místě, ale Nicky Pedersen bude na svého soupeře útočit a to je jeho parketa. Takto Nicky Pedersen velice rád předjíždí své soupeře a takto se dostal i na první místo, ale na tom prvním místě byl jenom malou chvíli, protože dopředu se protáhl Fredrik Lindgren. Fredrik Lindgren bojuje nyní s Nicky Pedersenem a snaží se toho využít Greg Hancock. Nicky Pedersen na prvním místě, Fredrik Lindgren druhý, Greg Hancock na třetím místě, ale Greg Hancock si drží vnitřní stopu, bude se snažit podjet oba své soupeře. To se mu zatím nepodařilo. Nicky Pedersen první, na druhém místě za ním Fredrik Lindgren. Greg Hancock se nám tam ještě natáhl o jednu příčku dále, na třetí místo se dostal Andreas Jonsson, takže to jsou ti největší favorité, kteří jsou vepředu v této jízdě. Nicky Pedersen na prvním místě, na druhé příčce stále za ním jedoucí Fredrik Lindgren. No a podívejte se, Greg Hancock, který zpočátku vedl v této jízdě, se propadl až na pátou příčku.
třetí je tedy Andreas Jonsson, no a na čtvrtém místě, tedy těsně o jedno místo před Gregem Hancockem, jezdí se startovým číslem 17 Kevin Wolber, takže pro Kevina Wolberta by to čtvrté místo bylo, dá se říct, snad největším úspěchem v jeho dosavadní kariéře, ale podívejte se, jak Nicky Pedersen najíždí na prvním místě do posledního kola, takže pro jeho velkého soupeře zbývá, tedy pro Fredrika Lindgrena zbývá poslední kolo, respektive už poslední zadáčka, aby zaútočil na Nickyho Pedersena. Zkusí to stejně tak jako Rune Holta loni na Gregoře Valaska. Vypadá to, že Nicky Pedersen si svoji první příčku udrží a Nicky Pedersen poprvé ve své kariéře vyhrává zlatou přilbu a jemu se tedy cesta do Pardubic na zdejší plochodrážní stadion vyplatila úplně nejvíce. Je to pro něj stokrát lepší zážitek, než jaký prožil ve čtvrtek v Jemšeně, kdy startoval s pražským Olympem ve finále české extraligy a tam jeho tým odešel poražen. No a já řeknu, že otec dnešního rozhodčího Vojtěcha Grodského byl včera v Miškolci, tam Nicky Pedersen jel za místní tým, no a vůbec se mu nelíbila tamní dráha a nelíbila se mu tak, že dokonce ho místní diváci tak trošičku i vypískali, protože Nicky Pedersen udělal pouhé 3 body, on tvrdil, že ta dráha byla nebezpečná, že nebyla připravená a že už se těší, jak si spraví náladu v Pardubicích. Spravil si famózním způsobem, stal se vítězem 62. ročníku Zlaté přilby, stal se 5. Dánem v historii, který Zlatou přilbu vyhrál. Řekněme si, že Ole Olsen, jo, krajan, ji dokázal vyhrát 7krát a patří k rekordmanům tohoto závodu. 2 vítězství mají na svém kontě slavný Erik Gundersen a ještě slavnější Hans Nielsen. No a posledním dánským vítězem byl v roce 2008 Hans Andersen. Ten se letos do finále nedostal, ale vážení přátelé, vychutnejte si teď ty momenty toho finálového souboje, vychutnejte si ten nádherný souboj mezi Nicky Pedersenem, Gregem Hancockem a Fredrikem Lindgrenem. Zejména tyto 3 jezdci předvedli skvělý souboj a viděli jste, není problém být chvíli třetí a chvíli první, nebo jezdit první a nakonec skončit pátý. Taková je Zlatá přilba, takové bylo finále roku 2010. V tomto finále tedy zvítězil Nicky Pedersen, byť zpočátku to s ním nevypadalo příliš dobře, tady byl zatím na 2. místě, tak to se prohnal okolo Grega Hancocka, byl první, po jeho pravici tam útočil Fredrik Lindgren společně s Nicky Pedersenem a Gregem Hancockem udělali tu první polovinu závodu. Nakonec tedy se byli pouze tito 2 jezdci. No a my tedy můžeme si detailně vychutnat jízdu Nicky Pedersena. No a Nicky Pedersen už je společně se všemi finalisty dole u startovního zařízení, připravuje se na slavnostní vyhlášení výsledku, baví se tam ještě s Gregem Hancockem. Samozřejmě teďka se Nicky Pedersen usmívá, Greg Hancock tam mával rukama, jakože si v některých chvílích překřížili trasu, ještě si tam něco spolu vysvětlují. Nicky Pedersen tedy nyní dopadl lépe než jeho čtvrteční soupeř Greg Hancock. Tehdy ho Greg Hancock porazil, no a Nicky Pedersen se nám tam už připravuje u mikrofonu Jany Niklové, ještě přijímá gratulace, jestli vidím dobře, záda Milana Špinky. A Jana Niklová je tam připravená s Nicky Pedersenem, Nicky Pedersen se tam objímá se všemi fanoušky. Tomu nevěřme, viděli jste dneska, jak skvělý to byl závod, tady sledujete Nicky Pedersena, ještě teď líčí, jaký to byl skutečně vynikající závod. Začíná slavnostní vyhlašování vítězů, začíná tím, že pořadatelé vždy ocení nejlepšího Čecha v závodě. Tady se sleduje, na to díváme, Aleš Driml přejímá pohár za 7. místo. Já když vidím tu dvojici Aleš Driml a Evžen Erbán, tak bych chtěl divákům České televize připomenout, že právě Evžen Erbán s Alešem Drimlem budou hosty pořadu Na slovíčko Otakara Černého, který se vysílá v pondělí 4.10., tedy zítra.
v 18 hodin a 40 minut, takže příznivci ploché dráhy si přijdou na své i zítra v 18 hodin a 40 minut. Budou si moci poslechnout tedy nejlepšího českého reprezentanta v 62. ročníku Zlaté přilby. No a do zákulisí tohoto závodu nahlédnou i s manažerem tohoto slavného podniku Evženem Erbanem. To tedy zítra na obrazovkách programu ČT4, ale pojďme už k nejlepším třem účastníkům letošního ročníku slavného závodu o Zlatou přilbu České republiky. No a na ten třetí stupínek vystoupil Andreas Jonsson. Andreas Jonsson, švédský jezdec, který bojuje o umístění v té elitní osmičce Speedway Grand Prix, to ale až za týden. Tam by samozřejmě velice rád uspěl a ono víme velice dobře, že kdo uspěje v Pardubicích, většinou uspěje i v závěrečném závodě Speedway Grand Prix. Vzpomínám ještě loni, když vyhrál Runeholta, který též bojoval o umístění v té elitní osmičce, tak když odcházel z tiskové konference a dozvěděl se, jak to bývá většinou po úspěchu v Pardubicích, tak nevěřil. Nakonec v elitní osmičce je, bohužel dnes chybí, protože bojuje právě v té tom souboji, v té baráži Gdaňska a Čestochové, závodu, který sebral tomuto podniku nejenom loňského vítěze, ale i Matěj Kuse. No a tady už Fredrik Lindgren převzal květinu za druhé místo. A čekáme už tedy na vítěze tohoto slavného závodu Nicky Pedersena, který tam je po boku Grega Hancocka. Nicky Pedersen tedy vystoupí na ten nejvyšší stupínek. Oba dva borci jsou velkými soupeři v seriálu Grand Prix. Jsou i soupeři v české extralize, jak už jsme dnes několikrát zmínili. No a Nicky Pedersen tedy vystoupí na ten nejvyšší stupínek. I v tom je ta výjimečnost pardubického závodu, protože jak jsme zvyklí ve světě, stupně vítězů častokrát okupují Poláci. Tady ve finále nebyl ani jeden. Ale myslím si, že to byla výjimka potvrzující pravidlo. Ten závod byl skutečně skvěle obsazen. Tady vidíte, diváci už tleskají tomu nejlepšímu v tomto závodě, tleskají Nicky Pedersenovi. No a ten za chvíli k nelibosti svých reklamních partnerů bude muset sundat svoji čepici, protože poté, co nejprve převezme z rukou primátora města Pardubice Jaroslava Dema pohár, ten už převzal, převezme z rukou klenotníka inženýra Lejhance Zlatou přilbu. Samozřejmě Nickyho Pedersena čeká i nový motocykl. Na motocykl JRM, tedy značky, která je nástupnickou značkou, vám dobře známe, Javy. No a Nicky Pedersen už si tam pevně ukotvil přes své rameno věnec a vyhlíží Pavla Lejhance a vyhlíží hlavně zlatou blízkavou trofej, kterou ještě ve své sbírce nemá. Tady je i tato trofej, navštívila studio České televize pořadu Téma pro hosty, který byl věnován Zlaté přilbě ještě před samotným konáním, a uvidíme, jestli Pavlu Lejhancovi se podařilo zvolit ten správný tvar. On nám prozradil, že tím žalouněním koženým to dělá tak, aby to drželo na hlavě každého jezdce, a Pavel Lejhanec jako správný klenotník tu přilbu Nicky Pedersenovi narval na hlavu. To si říká, hlava musí něco vydržet, ale ta trofej, ať je v pořádku. A Nicky Pedersen sedí, klečí jak beránek, nechává si přiknout zlatou přilbu. Ani on by nebyl rád, kdyby mu při tom čestném kolečku pro vítěze z hlavy spadla, ale vypadá to, že mu sedne jak uliká. Ale když se podíváme na většinu dnešních plochodrážníků, tak oni alespoň účesama jsou všichni skoro stejní. V tomto má inženýr Lejhanec lepší. Samozřejmě už jsem viděl ten výjev. Nejlepší je trojice účastníků 62. ročníku závodu o Zlatou přilbu. Nevím, jestli ta Zlatá přilba drží Nickymu velmi těsně. Zdá se mi, že to kožené čelounění má trošičku volnější. No, Nicky Pedersen snad pojede tu svoji vítěznou jízdu, ve které se ukáže divákům i z trofejí grafování na motocyklu. Podívejte se, jak velký zájem médií.